Čau, já jsem Aleš a vítám vás u shrnutí novinek za měsíc květen. Pojďme na to. Jako vždy začínáme s Rocket League sekcí, která si po dalších změnách v sestavě vede sakra dobře. Pozici čtvrtého člena obsadil Marcek, zatímco do týmu přišel z Black King Bar mladý talent Dave. S ním jsme se poprvé ukázali na týdenním ESL turnaji, kde se nám podařilo urvat druhé místo. I díky tomuto jsme se dokázali kvalifikovat na měsíční ESL finále, které se odehraje zhruba v polovině června a ve kterém se kromě herního titulu ESL Monthly Elite hraje i o $500. A na domácí scéně se nám vedlo stejně jako na té zahraniční. Nejdřív se nám podařilo vyhrát týdenní Top Gaming a to hned 3krát. 19. května nás čekala Reload Lanka a společně s námi tam hráli týmy jako Dark Tigers, Black King Bar, Team Brood a další. Turnaj byl odehrán formátem Double Elimination BO7. V prvním kole jsme proti celku Mordor vyhráli 4-0, ale další kola už nebyla tak jednoduchá. V druhém kole jsme proti sobě chytli Black King Bar, bývalé angažmá našeho youngstera. Ti měli asi slušnou motivaci nás porazit, protože to, co předvedli, byla fakt síla. Vzali si první hru, druhou hru a teprve když si vzali třetí, jsme se probudili a nasadili klukům stopku. Dave začal hrát jako bůh i přes jeho věk a možnou nervozitu. Ukázal nám, proč jsme mu dali šanci a společně se nám povedlo reverse sweep na 4-3. Díky této výhře jsme se vyhnuli předčasnému výletu do losers bracketu a postoupili do finále winners bracketu, kde jsme se setkali s pravděpodobně největšími rivaly z CZSK scény, Dark Tigers s Lautem, Nalmonem a Peroxidem. Proti nim jsme odehráli sérii s podobným vývojem, byl tu jen jeden rozdíl. DTG se podařilo vyhrát první hru, druhou hru, třetí hru a potom čtvrtou. Spadli jsme do losers bracketu, kde jsme se opět a znova potkali s Black King Bar. Tentokrát jsme si ale nebrali žádné servítky, chtěli jsme rychlou hru a tu jsme taky dostali v podobě výhry 4-1. Postoupili jsme do grand finále a co jsme tam potkali? Repete z Dark Tigers. Tentokrát jsme ale museli vyhrát BO7 sérii dvakrát za sebou, proto abychom si zajistili výhru, protože jsme postoupili z losers bracketu. Tygři tedy měli nejen výhodu toho, že nás již jednou porazili, ještě k tomu 4-0, ale i výhodu jedné série. Nic ale nebylo prohrané, šli jsme do zápasu a naplno věděli, že to můžeme vyhrát, i přesto, že to bude dost náročné. Hry byly těsné, vyměňovali jsme si gól za gólem. Nakonec jsme se tak prokopali k vítězství první série, 4-3. Do druhé série jsme vstupovali už o něco pozitivněji a ve hře to tak vypadalo. I přesto, že jsme pořád měli určité problémy, nakonec se nám i tuto druhou sérii podařilo uzavřít, a to 4-2. Vyhráli jsme celou lanku a díky tomu jsme postoupili na mistrovství České a Slovenské republiky, které se bude konat na 4Games od 25. do 28. října. Taky jsme si odnesli 6 000 korun a velmi dobrý pocit do budoucna. Teď by normálně nastal čas na League of Legends, bohužel vám ale nemáme co sdělit a jediné, co můžu říct, je to, že náš tým je jeden velký otazník a situace se stále řeší. Květen pro naše CSkaře začal ne jedním, ale rovnou 2 prohranými zápasy proti Singularity. Nejdřív ve čtvrtfinále eSport Betting turnaje a potom ve čtvrtfinále XBet turnaje. Od té doby jsme se zaměřovali převážně na Cool ligu a další sezónu SEA ligy, kde jsme se bohužel z SEA Premier propadli do nové Advanced ligy. Společně s námi se tu nachází týmy jako Flipside, Game Agents, Vega Squadron a tak dále. Během května jsme odehráli 4 zápasy. Začneme s rumunským týmem Nexus. Proti těm jsme si zahráli na mapě Nuke a s výhrou 16-9 můžeme říct, že jsme do ligy vstoupili pravou nohou. Teda alespoň jsme odehráli náš druhý zápas, tentokrát proti týmu Digital Chaos, ve kterém hrají hráči jako Michaelele, Piv nebo Pronax. Proti těm jsme dostali celkem rekt. Švédi nám to na keši v první polovině natřeli 14-1 za té stranu. Potom už to pro ně nebylo nějak těžké dokončit. Prohráli jsme 16-6. Naším dalším oponentem byl německý celek Vice Wizards, pro nás absolutní neznámá. Vybranou mapou bylo Inferno a Němci nás tu mile překvapili. Ukazovali, že i přesto, že jsou na scéně absolutně bez jména, umí zahrát a vyhráli v první polovině 10 kol. Potom ale přišla na řadu naše CT strana a ta se ukázala býti v celku neprůstřelná. 11-1 pro Extatus ve druhé polovině nám zajistil výhru 16-11 a další cenné body.
Naším posledním květnovým soupeřem byl německo-švýcarský celek Berserk, ve kterém hrají hráči jako Tassin nebo Solek. I přesto, že se mělo papírově jednat o celkem zajímavý zápas, opak byl pravdou. Na Dust 2 jsme si vzali první polovinu 11-4 a v druhé polovině to s klidem ukončili 16-5. Jeden z hlavních faktorů byl asi Monty, který ho absolutně nezajímalo, co si na něj Berserk připraví. Prostě běžel a dával hlavy. Přesuneme se na tuzemskou scénu, kde jsme se již od dubna účastnili Cool ligy. Společně s týmy jako Universe, Brood a Gravity se pereme o prize pool v hodnotě 80 000, společně s body do kvalifikace na mistrovství České republiky. I přes naši nezrovna dobrou formu v posledních několika měsících jsme se nacházeli v roli velkého favorita. Konec konců ve hře jsme to i v celku potvrzovali. Neměli jsme problém s týmem Brood, s Avengers, s Esubou, s Eklot. Potom tu ale byli Majestic Lions a Team XD. S oběma jsme zahráli velmi slibné zápasy a Team XD nás dokonce dokázal na jedné mapě porazit. Ani to nás ale nezastavilo předtím si pohodlně vzít první místo v základní části a tím pádem postoupit do finále, ve kterém se k nám připojí Team XD, Gravity a Brood. Jak jste si určitě všimli, tak kompletně zmizel branding našich partnerů včetně Alzy. A místo toho jedeme otazníček, stejně jako naše LOL sekce. O tom, co vůbec otazníček znamená, vám ale řekneme až na začátku příštího měsíce. Já jsem Goldy aka Aleš a pokud se vám naše práce líbí, zanechte palec nahoru. A uvidíme se příští měsíc. Tak čau.